Před rokem jsme navštívili Pierre Lachaise v jeho lesní pracovně. Psychoterapeut, hudebník a myslitel odpovídá na otázky Břetislava Košťála. Podívejte se na první ze 7 dílů jejich rozhovoru. Tak dobrý den, vážení diváci. Jsme na návštěvě u Pierre Lachaise v jeho, dá se říci, pracovně. Říkám to dobře? Dalo by se to tak klidně říct, je to pracovna, no. A můžu se zeptat, jak jste se tady na to místo nějak jako dostal, jak to vlastně probíhalo, protože já si pamatuju, že jste ještě působil na Vinohranek ve vodárenské věži. No já jsem se sem přesunul, protože mě to ve městě už nebavilo. Mně město přijde jako nemocný prostor a říkal jsem si, že když teda bych chtěl nějak pomáhat lidem, aby se harmonizovali, takže bych se měl nejdřív zharmonizovat nějak sám. A přijde mi to, že na té hlubinné rovině to ve městě vlastně už dneska není možné. Tak jsem se přesunul do přírody. No to mi mluvíte trošku ze srdce, já totiž poslední dobou mám podobné problémy, taky to vnímám, bydlím v paneláku ve městě, že jo, v Praze a taky jsem jako hůř tak nějak jako harmonizuje v tom městě, proto se snažím každou chvíli vypadnout někam do přírody nebo do lesa. Jak se vás zeptal, daří se vám relaxovat nebo jakým způsobem relaxujete, když máte moc práce? Mně to přijde vlastně, asi to je ten bonus za to, že jsem se přesunul do té přírody, protože tady se mi zdá, že jako termín relaxace už jde trochu úplně na stranu, jo? Že relaxaci potřebujete, když se dostanete do nějakého napětí, tak se pak potřebujete uvolnit. Ale tady je příjemný to, že tady řešíte jako reální problémy. Jak sem vynosit dřevo, jak ho rozřezat, jak ho naštípat, jak sem dostat vodu. A to je samo o sobě buď tak stresující, že se vrátíte zpátky do města, nebo to začnete vnímat, jakože to je to, co vás kotví, co vás dostává do té reality. Takže já bych řekl, že jako když jsem doma, tak relaxuju 24 hodin denně. Deštivém předjaří se Břetislav Košťál ptá jungiánského terapeuta Pierre Lachaise na otázku probuzení. V podstatě v různých spirituálních systémech se mluví o něčem, čemu se říká probuzení, osvícení a podobně. Chtěl bych se zeptat, jakou s tím máte vy zkušenost, jako osobní, životní? A případně jako z hlediska toho jungovského terapeutického systému, jak se na to jako dívá vlastně tato jungovská psychoterapie? Jestli to znamená, že ten člověk je nějaký individualizovaný nebo celistvej? A jestli pak jako je to nějaký konečný stav toho svícení, kdy už se člověk jakoby nemusí dál vyvíjet? To je zajímavý. No. Já si myslím, že tyhle otázky se určitě lidi hodně kladou. A skoro bych řekl, že klade spíš ego, který má takovou představu o svícení, že to je něco jako... Jako když člověk vyhraje třeba několik miliard dolarů, který mu přistanou na kontě a dostane se takzvaně za vodu. Možná, že je i představa taková, že v duchovním smyslu je možný se dostat takzvaně za vodu, jo? Že člověk už nic neřeší prostě. Ale já bych teda jednak řekl, že reálně je to tak, že když se člověk probudí, to znamená, že začne reflektovat, co se děje v něm a co se děje kolem něj. Opravdu reflektovat. Takže první zážitky tohoto typu jsou spíše drastický a traumatický, protože právě naráží spíš na ten spánek okolo. Takže nemyslím si, že by to bylo něco, co by člověk, pokud by věděl, do čeho jde, hodně lidí mi řeklo, kdybych věděl, co se bude dít, tak bych se tomu vyhnul, tomuhle procesu. Ale tím ten proces teprve začíná. On se tím opravdu, já bych neřekl, že existuje něco jako probuzení, ale probouzení. Jo? Že to je nějaký procitání, kdy člověk si uvědomuje, nakolik přestal být sám sebou a nakolik jeho vlastní podstata je někde v něm.
a k tý se potom potřebuje vlastně dostat, tý se přibližuje. Nevím, jestli někdo, kdo třeba mně se jeví jako probuzený člověk, by řekl, já jsem prostě probuzený. Nevím, jestli existuje konečný stav, ve kterém by se dalo opravdu říct, já už tady nemám si co dál uvědomit. Moje vědomí už se nemá kam rozšířit. Myslím si, že já si myslím, že to neexistuje. Děkuju za odpověď. No, takže v podstatě, jestli to můžu jako zreflektovat, tak mi tak přijde, že to je něco jako je nekonečný vesmír, nebo aspoň se tvrdí, že nekonečný, tak vlastně to vědomí je nekonečné. Teoreticky se tam můžeme nekonečně rozvíjet, že jo, sami na sobě furt jako pracovat. A když to člověk porovná jakoby to svoje individuum v porovnání s tou nekonečností toho prostoru a vesmíru, tak prostě máme furt na čem jako pracovat. Možná by se ještě dalo říct, že čím víc se člověk vnitřně blíží něčemu, jako je ticho, a ticho se stává jeho přirozenou součástí, tím víc se dostává do toho stavu, kterýmu by se dalo říct jakoby probuzenost. Mně se líbí víc ta jungovská terminologie, on říká, že člověk se stává sám sebou. Víc a víc je tím, kým vždy byl a kým vždy bude. V třetí části našeho seriálu hovoří Pierre Lachaise o tom, jak můžeme komunikovat s vlastním stínem, který symbolizuje temné a nevědomé stránky naší bytosti. Jak vlastně vypadá ten proces integrace stínu? Aby se člověk stal nějakým celistvým, že jo, tak potřebuje nějak zintegrovat nebo poznat ten stín. Můžete to nějak krátce popsat? Krátce popsat, nevím, jestli to bude tak moc jednoduchý. Rozhodně bych řekl, že první fáze, ve které se setkáváme nějak se stínem, která je taky nejobecnější a nejvíce vyskytuje, je fáze projekce stínu. To znamená pocit, že něco nebo někdo je vůči mně nepřátelský. To je fáze a stádium, ve kterém je patrně, obrovské množství lidí, tak jako zakletejch vlastně. A ta fáze je naprosto nevědomá a víceméně neumožňuje ani žádný vývoj v tomhle směru. Stačí si den co den přečíst třeba noviny. A tam můžeme vidět, v jaký fázi momentálně je kolektivní stín na naší planetě. Potom je fáze, ve které si začínám uvědomovat, že to, co mě rozčiluje, to, na co reaguju, co ve mně vyvolává nějaké emoce, a co jsem doposud vždycky projikoval, se týká mě samotného, neboť, jak se v češtině hezky říká, zlobím se. Já zlobím se. Jo? Někdo by třeba mohl říct, zlobí to mě. Ale stejně to zlobí jeho. Zlobím se, nebo to zlobí mě. Takže to směřuje ke mně, že jo, ty procesy. Když si tohle uvědomuju, pak můžu říct, a můžu připustit, že ten stín je mojí součástí. Tím začíná ten proces uvědomování a integrace stínu. Když si uvědomím, že stín je mojí součástí, že to rozčiluje mě, nebo že se já rozčiluju, pak se musím ptát, proč to tak je. A jestliže si uvědomím, že je to moje součást, že je to něco, co jsem zavřel za dveře, a ono to jako kope na ty dveře, tak já můžu ty dveře otevřít, můžu to pustit dovnitř, a můžu s tím začít rozmlouvat. Samozřejmě, že se mi to asi nebude líbit zpočátku. Bude to temný, jo? Bude to inferiorní, jak říká Jung, bude to taky méně cenný. Bude to energie, kterou jsme zvyklí běžně opovrhovat vlastně. Ale já s tím začnu komunikovat, protože to ke mně patří, ono mi to klade nějaké otázky, já tomu taky můžu klást nějaké otázky, tomu stínu, a tím dochází k rozvoji toho vztahu. A ten stín ku podivu ztrácí svoji temnou stránku, ztrácí i tu inferiorní stránku, takovou tu jako méně cenou, a v podstatě se přibližuje mýmu vědomí.
Hrozí tady jedno podstatné nebezpečí, ale to hrozí vždycky, zvlášť když to právě není reflektovaný ten proces. Že totiž udělat 4 kroky dolů je jednodušší, než udělat 1 krok směrem nahoru. Takže ten stín mě stahuje k sobě dolů vlastně. Jo? To se mi ale děje zejména tehdy, když opravdu ho projikuju a nevidím to. Zatímco když s ním začínám komunikovat, tak vidím, že mě stahuje dolů. Ale už je to moje volba. Jestli se nechám stahnout dolů, to znamená, že zareaguju dál nevědomně, nereflektovaně, anebo naopak udržím sílu svého vědomí a potom ten stín může naopak udělat 1 krok směrem ke mně. Jo? Tím se vlastně zličťuje a stává se jakoby přijatelnější. Ale zůstává vždycky stínem, to znamená, že vždycky je o krok pozadu. To myslím, že platí jaksi, nevím jestli navždy, ale možná dokud jsme ve hmotě, tak asi to prostě takhle je. Jo, protože asi je dobrý ještě připustit, že světlo, pokud bychom si představili světlo samotné v prostoru, ono nemůže žádný stín vrhnout. Musí na něco narazit. Jo, to znamená, dokud je tu něco, objekt a světlo, tak bude vždycky ten objekt vrhat ten stín. Jasně. Ono se taky mluví třeba v některých těch systémech, myslím, že v tom buddhistickém, o nečistotách. Takže vlastně ty nečistoty možná jakoby vrhají ty stíny, že jo, když si na ně jakoby posvítíme. Ale to teď jako tady beru takovou paralelu jakoby buddhistickou a trošku mi to jako do sebe zapadá. No, pak by se dalo přemýšlet i o tom, jestli je možný natolik pročistit, dejme tomu, svoji bytost, že by skutečně byla tak prostupná, že by už ten stín nevrhala. Ale zase, je to, co by, kdyby. Já neznám jedinýho člověka, který by neměl stín. Témata jako jsou mýtus, smysl a vhled osvětluje Pierre Lachaise na pozadí dnešní reality. Psychika člověka se totiž bez nich neobejde. Co podle vás dnešním lidem po duševní stránce nejvíc chybí? Myslím si, že duše je sycená dvěma hlavníma proudy. První je smysl. A smysl je něco jako směr cesty, která někam vede. Věřím, že někam vede. A tradiční společnosti vždycky měly určitý druh mýtu. A ten mýtus, byť, a možná právě proto, že není racionálně uchopitelný, není srozumitelný, je vlastně obrazný a pohybuje se ve světě archetypů, tak ten ukazuje směr cesty, ukazuje ten smysl a čím blíž se krouží kolem toho smyslu, tím víc je duše naplňovaná. Ve chvíli, kdy smysl jako takovej v podstatě postrádáme, respektive otázky po smyslu, v nás vyvolávají spíše rozpaky, pak naše duše není sycená po téhle stránce. Další, druhý proud, který duši taky sytí, je vhled. Je to něco jako chleba. Duše potřebuje vhled. Je to její přirozený zdroj energie. Když žije bez vhledu, tak žije jaksi bez energie, bez potravy. A jelikož se ten svět, ve kterém žijeme dneska, opravdu jako skoro vypadá, že cíleně zaměřuje na to, aby nedával žádný smysl a aby neposkytoval vhledy, aby zakrýval pravou podstatu věcí, tím, že je přejmenovává a nějakým způsobem je degraduje, tak duše dost silně strádají. A mají hlad. Mají hlad a nevidějí směr. Ale zase je v tom, vždycky je v tom, jako bych řekl, určitý typ příznivý prognózy, protože stejně jako stará antika římská skončila proto, že nesytila duše svých současníků, a proto se tito současníci přiklonili ke křesťanství, který sice vůbec nechápali a vůbec mu nerozuměli, ale sytilo jejich duši a postupně jim dávalo i ty vhledy vlastně.
tak proto skončil antický Řím. Jo? Prostě proto. A možná, že dneska zažíváme velmi podobnou dobu, kdy to, co naše duše nesytí, my taky nepodporujeme. A proto to skončí. Jo? Přijde něco, co naše duše sytit bude. No, také mám takový pocit, jako kdybychom jako v tom kolektivním nebo i často individuálním jakoby sytili energeticky a pozorností vlastně systém, který nám jakoby zpátky moc jakoby nedává. Velká část té společnosti je vlastně ve stresu, že jo, a jakoby smyslem prostě berou jenom takový to základní přežití prostě v tom systému a přizpůsobení se tomu systému. A že tam právě chybí, jak říkáte, ten přesah. Ono je možná dobrý v této příležitosti říct jednu věc. Starý paradigma, který živí ego, říká, co tento prostor, ve kterém existuju, může poskytnout mě. Nový paradigma, který se vynořuje, říká, co já, co moje bytost, může poskytnout tomuto prostoru. To je změna, která je na první pohled vypadá jako dost jakoby drobně, ale je naprosto zásadní a klíčová. A myslím si, že ta se probouzí právě v mnoha lidech. Mnoho lidí si už dneska klade otázku, co já mohu poskytnout tomuto prostoru. A to ten prostor samozřejmě proměňuje. Vítězslav Košťál se Pierra zeptal na partnerství z pohledu Jungiana, ale také na jeho vlastní partnerskou zkušenost. Mám takové téma ještě vývojové a vztahující se k partnerství. Znamená to, když je člověk takzvaně individualizovaný. Já myslím jako o té Jungové individuace, že jako pak mu ty partnerské vztahy jdou nějak jakoby líp, nebo žije se mu v nich nějak snadně? To vůbec není jednoduchá otázka. Řekl bych ani, že se to takhle obecně nedá moc říct. Pro některé lidi, čím jsou individualizovanější, tím obtížnější pro ně vůbec je existovat v jakýmkoliv vztahu, který právě nesytí jejich bytost. Takže já bych řekl, že čím je člověk individualizovanější, tím se zužuje jaksi počet jeho potenciálních partnerů. A dokonce může člověk asi dospět až do takové fáze, že vlastně partnerství už vlastně nežije. Jakoby, že pro něj partnerství už je partnerství vůči vesmíru, vůči planetě Zemi, jo? Vůči nějakému srdci jakoby tohoto prostoru. A takový člověk má určitý peripetie, který se vztahem jsou vždycky spojený, už prostě za sebou a nemá žádný důvod je žít. Ale myslím si, že to je podobné, jako když se člověk vrací do té jeskyně nebo se do ní nevrací. Když je naladěný na to, že bude žít partnerství, tak rozhodně dřív nebo později jaksi potká i partnera, který vibračně k němu náleží, a pak si myslím, že ten vztah je určitě mnohem jednodušší, než když po sobě potřebuje házet talíře anebo bojovat o dominanci. Jo, takovej člověk, čím víc bude individualizovaný, tím méně ho tyhle věci budou zajímat. Díky. A teď mám trošku takovou osobní otázku na vás. Jak to máte vy s partnerskými vztahy právě? Já jsem prošel několika partnerskými vztahy a vlastně zjišťuju ve svých 50 letech, že se vracíme k sobě s mojí partnerkou, s kterou jsme se tady potkali, když jsme byli úplně vlastně skoro děti, by se dalo říct. Bylo nám 16 až 18, zhruba v tomhle věku. A myslím si, že to, co se stalo, když jsme se potkali, bylo dost jednoduché. Prostě se vzájemně otevřeli naše srdce. Pak se ale ukázalo, že každý z nás má určitý životní úkoly,
který jsme společně nebyli schopní, buď schopní nebo ochotní, jak si sdílet a řešit je spolu. Takže jsme nějakých 25 let každý si řešili jakoby pracovní fáze toho vztahu jinde a s někým jiným. No ale před nějakými 8 lety jsme se k sobě vlastně znovu začali vracet. Takže já třeba můžu říct, že pro mě, jak si z mý osobní zkušenosti, že v těch vztazích, kterých jsem taky prošel několik mezi tím, že nebyly úplně špatný, určitě měli svůj smysl a určitě jsem se díky nim něco dozvěděl, ale nikdy jsem tam neměl ten pocit, který vydrží a je trvalý a prohlubuje se skutečný lidský blízkosti. Zatímco v tomhle případě to tak je. A skoro si troufám říct, že to je jako na této planetě pro mě jako jediná ženská, se kterou můžu v pohodě jako existovat. Opravdu jako nemusím se o ní snažit, mám jí rád takovou, jaká je. A skoro bych řekl, že ona mě má ráda taky takový, jaký jsem. Zatímco v těch ostatních vztazích jsem furt narážel na to, že, ne, že nesplňuju ty představy a ty očekávání. A sám jsem vnitřně nějaký bojoval s tím, že úplně mi ty partnerky nepřipadaly jakoby v tomhletom smyslu, jo? Že jsem taky tam měl jako kritické námitky. A podle toho vždycky poznáte, že ten vztah, že to není ono. Jo? Protože jeden vztah je pracovní, to je ten lágr, do kterého vás zavře vaše ego a potom prostě trpíte tím, že narážíte na realitu toho druhého partnera. A ten vás chce předělat, nebo vy chcete předělat jeho, nebo máte různý druhy egoistických vlastně jakoby potřeb, jo, který si odžíváte vlastně s tím partnerem. A to je v pořádku. To je velmi důležitý. Jako to člověk musí zažít, zvlášť když to nezná. Některý lidi zažívají jenom to vlastně, protože prostě, co já vím, potřebují si tu první třídu zopakovat jakoby víckrát a pořád propadají a mění ty vztahy, ale zjišťují, že zase žijou ten samý vztah jakoby s někým jiným. Že jo? A mně se zdá třeba mnohem zajímavější, když už člověka tady to nezajímá, žít vztah, který mu říkám, že je bytostný, a to je vztah, ve kterém pracovat nemusíte, protože máte rád toho partnera takovýho, jak je, a to samý přichází od něj. Neznamená to, že se vyhnete konfliktům, ale znamená to to, že ty konflikty nejsou ani fatální a dokonce v některých případech ty konflikty navyšují tu vibraci, protože opravdu narážíte na něco, co jste nevěděli a učíte se, jo, jak se říká, že kosa padne na kámen. To je pravda, ale když padne kosa na kámen, tak vznikne jiskra a ta jiskra osvítí ten prostor. Možná na chvíli, ale osvítí ho a vy uvidíte, co na sebe a proč narazilo. A pak se ptáte, chci narážet dál, anebo chci vlastně tuhle situaci nějak proměnit. Jo, takže já třeba můžu ze své zkušenosti říct, že čím díl žiju tady v tom vztahu, tím je pro mě, tím víc jako sytí mojí duši i moje srdce. V šestém díle našeho miniseriálu mluví Pierre Lachaise o tom, jak naše vědomí komunikuje s archetypálními obrazy. Všímá si nástrah setkání s určitým archetypem, je ovšem přesvědčen, že mysl z něj může být posílena. Je vůbec možné jakoby za celý svůj život jakoby poznat nějak do detailu všechny svoje archetypy vnitřní? Primárně bych musel říct, že žádný archetyp není můj. To určitě ne. Komplexy jsou moje, ale archetypy ne. Nevím, jestli je možný poznat všechny archetypy, které existují. Spíš bych řekl, že lidský osud je daný tím, že určitý archetypy jsou vůči mně nějak konstelovaný. To znamená, že vlastně já je přitahuju a oni přitahují mě. V určitý fázi vývoje jsou to určitý archetypy. A ty jsou jako kdyby jsou učitelé, který se mi vynořili na cestě. A zpočátku se objevují jako obrovský luminózní energie, který mnou různě cvičejí, vláčejí, jakoby ovládají mě vlastně. Jo. Jakoby, možná jsme o tom už mluvili, existuje dvojí postoj, dvojí extrémní postoj vůči archetypu. První je úkornej, druhý je vývyšnej. První je ten, že
já jsem malinký oproti archetypu. Druhý je ten, že já se s archetypem nevědomě identifikuju, takže mě nafukuje. Jo? To je vlastně megalomanský postoj. A nebo ten mikromanický. Oba jsou založený na tom, že si pletu svoje já a ten archetyp. Ten archetyp mě dřív nebo později naučí a poučí mě o tom, že já nemohu být žádný archetyp. Já jsem nějaká prostě jednotka, která tady funguje, jakoby neopakovatelná, zatímco ten archetyp je vzorec. Když ho integruju tady tímhletím způsobem, tak on se, když to řeknu hloupě, jakoby zmenšuje, on ztrácí tu svoji obrovskou energii a mění se v něco, co je vlastně potencialita, myslím, že o tom jsme mluvili i při té besedě, jestli si to tak vybavuju. A on se tím stává, jakoby, on už neovládá pole mýho života. Je to potencialita, která někde zůstává skrytá. Často se potom vynoří jiný archetyp. Ale v podstatě by se dalo říct, že u konce té cesty jsme ve chvíli, kdy se vynořuje archetyp bytostného já, který je jakousi integrací veškerých archetypů a on je vlastně spojuje. Je to ten typ buddhistický prázdnoty, která už nemá protiklad. Kdybychom to řekli ličtějším termínem, tak bychom museli říct, že to je láska. Protože láska nemá protiklad. Hodně lidí, nepoučený člověk si myslí, že protiklad je nenávist a láska. Ale protikladem nenávisti je lhostejnost. To je protiklad nenávisti. Láska žádnej protiklad nemá. Láska je jako bytostní a ona integruje vše. A ve chvíli, kdy jsme v prostoru, ve kterém vše je integrováno, to znamená, že každá teze okamžitě nachází svoji antitezi a s ní se vlastně spojuje a tvoří určitý klidový stav. Jo, potenciální klidový stav vlastně, ve kterým je všechno a nic. Pak jsme u cíle v tomhletom smyslu. Akorát, že cesta jednoho člověka vede přes určitý typ archetypů, jinýho člověka třeba to vede jinudy. Ale ať už jdeme kudykoliv, tak když docházíme k bytostnému já, tak jsme vlastně u pomyslného cíle této cesty, té iniciace. Jakmile vstoupíte do bytostného já, pak vlastně teprve začíná to, co by se možná dalo označit jako osvícení nebo probuzení. A o tom se už nedá obecně říct vlastně vůbec nic. Neboť každý probuzený člověk žije svoji přirozenost a přirozenost každého člověka je naprosto jiná. A o ní se obecně opravdu nedá nic říct. Ale jsou o tom hezký umělecký díla a různý jiný díla. V sedmém a posledním videu naší série se náš reportér Břetislav Košťál ptá Petra Knotka, známého pod jménem Pierre Lachaise, na smysl života. Děkujeme osobitému terapeutovi se zaměřením na Jungovu analytickou psychologii za vhled do svého světa a za upřímnost. Co je jako pro vás tím smyslem života? A jestli svoji práci, kterou vykonáváte, nebo činnost, berete jako poslání? To je vždycky hrozný takovýhle věci říkat nahlas a takhle jakoby je pojmenovávat. Ale nevím, jestli se dá... Proč je smysl života? Pro mě byl palčivou otázkou ve chvíli, kdy jsem ho necítil. Já jsem teďka dost naplněný. A možná je lepší, když některé věci se ani jakoby, jak bych to řekl, když se do nich jako nereje, jo? Protože oni, když fungují, tak proč se jima zabývat, jo? Jima je důležité se zabývat, když nefungují. Ale myslím si, že kdybych měl říct, co považuji já za svůj osobní smysl života, tak bych řekl, že to je pořád stejný, jako když jsem tehdy prostě stál na nějakou propastí a uvažoval, jestli do ní skočím nebo ne. A když jsem se rozhodl, že do ní jako skočím, to znamená, že se vzdávám veškerých opor, jaksi v nějakých berlích,
tak je to proto, že mě zajímá, jestli na této planetě v současné době může žít lidská bytost, anebo jestli je pro androidy. A zdá se mi, že lidská bytost tady žít může. Jo, že ta planeta je i pro lidské bytosti, není jenom pro androidy. Nevím, jestli mezi nima probíhá nějaký boj nebo nějaká válka, to já prostě nejsem schopný říct. Ale myslím si, že lidské bytosti žádné války nevedou a prostě naplňují potom ten hlubší smysl, obecnější, který se týká toho indiánství, že jo. Učím se rozlišit mezi světlem a stínem a tím posiluju svýho ducha. To je obecný smysl, který si myslím, kterýmu se nevyhne nikdo. A můj individuální je ten, že hledám způsoby, jakýma neživit v sobě toho androida a hledám způsoby, kterýma v sobě chci živit moji bytost. A to je pro mě smysl. To je můj smysl. Prostě mý existence. Jo? Nemyslím si, že by se to tím vyčerpávalo. Ale na té nejhlubší rovině tohle to je ten smysl a mě to nějakým způsobem naplňuje. A tam byla ještě jedna otázka, že jo? Jestli svoji jako současnou práci vnímám jako poslání. Asi ne. Asi ne. Jako já nevím, co je poslání. Říká se, že to je mise, že jo? Poslání a mise je vlastně totéž. A já misionáře nemám moc rád.